Dneska je to hodně, tak věřím, že budeme mít ještě sílu i na to Boží slovo, které nás čeká. Jsem nadšený z toho, co se tady děje a že budeme mít i dneska křest. Jsem si říkal, že je takové počasí, takové zimné trochu, tak ti, co se budou chtít chřtít, asi opravdu věří. Tak to je dobré. Dneska pokračujeme druhé kázání ze série s názvem Zjevení, které minule začal Petr. A minule jsme mluvili o tom, že zjevení není pro některé, ale že je pro každého. On taky vyučoval, že často můžeme za Bohem chodit a chtít nějak řešit možná svůj problém, který máme. A vlastně, že Pán Bůh, když za ním možná přijdeme, tak nám poukáže s nějakou jinou odpovědí nebo s něčím jiným a ukáže nám, ty řešíš nějaký problém, ale já po tobě chci řešit něco úplně jiného. Taky Petr mluvil o tom, měl snahu odduchovnit, jako kdyby ten pojem, že to zjevení není něco jenom pro nějaké možná pastory nebo duchovní pracovníky nebo nějaké lidi na výši, ale že to je úplně pro každého obyčejného člověka, jako seš ty a já, úplně pro všechny. A měl tam ještě dalších pár takových důrazů. Říkám to správně, byli jste tu někteří minulý týden na začátek té série? Někteří ano, Peťa tady byl. Dneska budeme pokračovat té série a budeme mluvit o zjevení Krista mezi námi. A v Matouši 18:20 čteme, že kde se sejdou dva nebo tři, tak tam on je mezi nimi. Jo? A směr toho kázání nám má vlastně připomenout, nebo možná i dáně, abychom mohli zažít to, že Kristus se zjevuje ve své církvi tak, když vnímáme jeho zákon lásky a ovoce ducha a taky, když je jeho lid aktivní v projevech duchovních darů. Tak pak je tady jeho přítomnost. A taková jedna z hlavních myšlenek, která se mi líbí, je, že kdyby se v našem sboru projevovalo všech 9 duchovních darů, tak by to bylo stejné, jak kdyby byl Ježíš fyzicky mezi námi. Taková možná hlubší věc a o tom budeme dneska mluvit. Takže chcete slyšet to kázání? Tak jo. Je zajímavé, že my jako následovníci Ježíše Krista, my následujeme někoho, kdo žije, ale tak trošku jinak. Protože on je vzkříšený, On porazil smrt, že on vstal z mrtvých. Nasledujeme někoho, kdo vlastně, když byl vzkříšený, tak v novém těle se dostal a zjevoval učedníkům, mezi nimi byl dokonce fyzicky, ale ten někdo po několika týdnech, když s nimi byl, Pán Ježíš, tak on potom vystoupal na nebesa a zmizel. Najednou zmizel. Možná si můžete představit tu scénu, nebo jste viděli nějaký obrázek, nevím, někdy je to v nějakých filmech, jak se ztrácí zázračně mezi mraky. Najednou odchází, je to takové úplně spirituální okamžik z nějakého ikonického obrazu. Vybavujete si to? Čteme o tom v Lukáši 24. kapitole 51. verš, to je první verš. Zatímco jim žehnal, začal se jim vzdalovat, jak byl unášen vzhůru do nebe. Možná si to každý nějak může představit, je to taková zajímavá chvíle. A víte, asi nejde o to, jak vysoko on vystoupal, a jestli letěl už někde 2 kilometry daleko a byl tak maličký, že už nebyl vidět, tak jako, že byl v nebi, nebo jestli by tam byl nějaký portál, kde najednou prostě odešel do nebe přesně 2 kilometry nad tím kopcem, kde stáli učedníky. Asi tak to úplně nebylo. Spíše jde o to, že to jeho vzkříšené tělo se vlastně znovu vrátilo za nějakou neviditelnou oponu duchovní reality, která je vlastně ale v těsné blízkosti každého z nás, která je v těsné blízkosti úplně všude. Tam nešlo o to konkrétní místo, ale Pán Ježíš to prostoupil do té duchovní sféry, prostě ne tam konkrétně nad tím místem, ale on to byl obraz pro ty učedníky a najednou zmizel. Najednou byl pryč. On ani nemusel stoupat do toho nebe, ale bylo to naplněním nějakých proroctví a tak, aby to mohli učedníci zažít. Ale Pán Ježíš od toho momentu, on fyzicky není tady na té zemi přítomen. On tady není. Nemůžeme za ním nikde přijít, nemůžeme ho zažít prostě někde v synagoze učit. On nejde vidět. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale nejde si s ním domluvit osobní schůzku úplně tak, jako tady, Pane Ježíši, sejdeme se na kafe. Úplně to tak nejde.
Ale to, na co jsme odkázáni jako věřící, jako církev, je zjevení jeho přítomnosti, které budeme společně rozpoznávat jako věřící kolektivně, ale zároveň zjevení, které budeme každý sám individuálně rozpoznávat subjektivně. Prostě ty a já, každý sám za sebe. A to zjevení je reálné, i když není možná fyzické a nejde na něho šáhnout, ale je reálné. A tohle zjevení už někteří z nás zažili, proto ho chceme znova a znova, proto pod něm toužíme, protože to je prostě se setkává nebe na zemi, je to krásné. Někteří možná tu jste a jste skeptičtí vůči tomu, nebo tomu možná nevěříme, nevěříte, nevím. Každopádně jsme v sérii o zjevení a já doufám, že v těch dalších týdnech budeme moci rozpoznávat, že se Pán Bůh nám zjevuje. Je zajímavý příběh z Lukáše 24. kapitoly, kdy čteme o tom, že Ježíš byl vzkříšený se dvěma učedníky na cestě do Emaus. Jo, Ježíš, on byl u nich, on s nimi mluvil, on je vyučoval nějaké věci, možná jste ten příběh někdy četli. A ti dva učedníci, oni stejně neviděli, že tam je s nimi. Oni ho nebyli schopni poznat. Oni ho prostě nepoznali, neprozřeli, že je Kristus mezi nimi. A to nám ukazuje na to, že možná Pán Ježíš v reálu i může duchovně být přítomen někde blízko tebe, možná i fyzicky, když budeš se chtít nějak jako projevit. Ale my to vůbec, vůbec nemusíme být schopni vidět. Vůbec. Jako kdybychom měli nějaké šupiny na očích, možná v mysli. A až v 31. verši je napsáno, že v tom se jim otevřeli oči a poznali ho. V ten moment. A hle, a on náhle zmizel. Tam přišel najednou okamžik, kdy prozřeli. A předtím ho neviděli. Možná mnozí lidé ze společnosti nebo kolegové, rodiny, někdo z přátel se můžou tázat, proč vlastně pořád mluvíte o nějakém Ježíši, proč my jako církev, jako věřící, proč řešíme pořád víru? Proč v dnešní době nějaké náboženství, křesťanství a tak vůbec, proč má to nějaký smysl? Vždyť církev je přežitek, si lidi myslí, že jo, moderní člověk má na všechno technologie, na co víru, máme doktory, zaplatíme všechno, na co, na co? A vzniká tam pnutí a je to správně, protože my jako věřící jsme jako blázni pro tu společnost, pro ten svět. My jsme blázni před světem. Vždycky s nějakým člověkem, když se bavíme o církvi a, nebo o mém životě, tak počas se ty lidi strašně zajímají, a jak je to s penězi? Jak jako to platíte? Říkám, no tak jako z daru, jako tak to je prostě, my se společně na to skládáme, aby to mohlo fungovat a jako to, na to nikdo moc nedá. My tomu věříme, my na to přispíváme. A on říká, no vy jste blázni, vydáváte peníze, ještě ze svého do toho dáváš peníze. Říkám, a my zůstáváme blázni před světem. Ale to naše proč? Jaká je naše odpověď proč? Odpověď, o kterou se dá opřít. To naše proč následovníku Ježíše je jedině to, že jsme zažili toho živého vzkříšeného Krista. Že to je pravda to, co říká písmo. Protože přišel nějaký moment v našem životě, kdy, nebo v životech mnohých z nás, kdy najednou ty šupiny jak kdyby spadly z těch očí. A najednou jsme uviděli, ano, je to pravda, tak jak zaznělo tady v tom příběhu, v obou dvou příbězích, že najednou Kristus je vzkříšený. A já ho zažívám a chci ho následovat. A najednou to uvědomění tam prostě přišlo. A došlo nám, že Bůh je ten, který k nám mluví, který nás miluje, který mě usvědčuje, který mě napomíná, který mě vychovává, který mě i podporuje a který mě i osvobozuje od mě samotného, od mojí sobeckosti a který mě vlastně pomáhá více milovat lidi. A to je to, co se děje věřícím lidem. A to je ten důvod, proč? Je ten jediný důvod. Protože Kristus je vzkříšený a jde ho poznat. Jde se s ním setkat, jde prožít to zjevení. Je to jediné proč, o které se dá dlouhodobě opřít, vzkříšený Kristus. Nic víc, nic mín. My můžeme zažít třeba dobrý pocit přijetí v církvi, v té komunitě. Je to hezké, je to dobré, nestačí to. Můžeme zažít dobré emoce v uctívání. Je to dobré, ale nestačí to.
Můžeme možná zažít vyslyšené modlitby anebo uzdravení na našem těle, když se za nás někdo modlí. Nestačí to. Nestačí. Můžeš i intelektuálně dojít k pochopení celého písma, k tomu, že najednou to teologicky poskládá se, dává to smysl, apologeticky si to obhájíš. Nestačí. To prostě nestačí. Tenhle ten svět je rozdělený mezi ty, kteří uvěřili a uviděli a proto následujou, a mezi ty, kteří zatím nevidí. A tohle kázání vlastně není úplně hlavně o tomhle tom, ale rád bych, aby i na závěr byl prostor se za tohleto modlit. Možná víš, že se to týká tebe, možná poprvé k němu přijít a modlit se a říct: Ježíši, já bych tě chtěl uvidět, já bych tě chtěl zažít, já bych tě chtěl znát a chci, abys byl reálný v mém životě a nejenom někdo, o kterém někdo mluví, ale já ho vlastně neznám. To, co nám může někdy bránit, nebo spíše, co nám jako lidem brání, všem, ať už těm, kteří následují, nebo ti, co jsou na cestě za ním, tak je naše pýcha a naše nevíra. To jsou věci, které nám brání. Možná neochota vlastně vydat ten svůj život, podat mu. Říct: ano, nemám vlastní pravdu, ale ty máš pravdu, pane Ježíši. Říct: Bože, chci ti vydat všechno. Možná ti může bránit uvědomění, že jsi hříšný člověk před Bohem a ne všechno, co děláš v životě, se mu líbí. Možná je to pravda. Možná to je pravda. Ale ta dobrá zpráva je, že Bůh dává v Kristu milost pro tebe a pro mě. A žádný hřích nebyl dost velký nebo moc často opakovaný k tomu, aby se nevlezl na kříž, kde už bylo zaplaceno. Prostě to je pravda. A to oddělení už bylo vyřešeno a ty nemusíš už prostě v tom hříchu zůstávat dál. Ale možná to jenom nevidíš. Potřebuješ do toho vstoupit. Ten moment, kdy ti učedníci v Emaus prozřeli, je propojený dvěmi věcmi. Za prvé jejich touhou, to je ta viditelná projev, a za druhé milostí Ducha Svatého. Oni, tam je napsané, oni přemlouvali ho, ať s nimi zůstane. Pane Ježíš, on už chtěl jít jinam, ale oni ho přemlouvali, ať s nimi zůstane. Oni projevili touhu po něm, chtí doznat víc, i když ho pořádně ještě nepoznali, když vlastně ho nerozuměli tomu. Projevili touhu po něm, ho poznat víc. A za druhý bod je milost Ducha Svatého, protože my jako lidi opravdu my nejsme schopni Pána Boha k něčemu jako přesvědčit nebo ho donutit něco udělat, zjev se nám. To tak nefunguje vůbec. Ale jsme schopni ovlivnit svoji touhu. A v momentě, kdy on vidí zárodek naší touhy, kdy vidí postoj našeho srdce a upřímnost, tak v ten moment, když to může být kdokoliv, tak ten moment on dává milost a Duch Svatý pomůže tomu, že najednou přijde ta chvíle a ty uvidíš. A týká se to všech, neříkej si, že ne. A jestli cítíš, že už teďka, když o tom možná mluvím, že se tě to týká, tak podrž si to, protože určitě bude prostor tomu se modlit za nějaký posun v tomhletom. Amen? K tomu tématu zjevení Krista mezi námi. To hlavní je ten duchovní zrak, o kterém jsme mluvili teď. A pojďme mluvit o trošku obecnějším projevu. V Matouši 18:20 a taky v Matouši 28:20 čteme dvě takové pasáže a Ježíš nám říká: hle, budu s vámi, nebo bude s námi do konce věku, pokud my budeme kázat evangeliu, já budu s vámi, nám říká. A to je závěr právě té 28. kapitoly, než on odletěl tam někam jako dopryč. A v té první pasáži, v 18. kapitole, pán Ježíš říká: tam, kde se sejdou dva nebo tři, já jsem uprostřed nich. Známe tohleto, držíme se na tomhletom verši. Obě tyhle ty dvě věty řekl, dokud byl fyzicky na zemi, ale dneska ho už nevidíme. Tak jakými jinými projevy nebo formami můžeme rozpoznat, že je Kristus mezi námi přítomen? Já mám dva body. První je kultura království vycházející z ovoce ducha, tedy lásky. Složitá věta, ale...
a za druhé projevy duchovních darů mezi námi. Trošku to rozeberem. Co je to ovoce ducha? Možná někteří znáte. Jsou to základy, pro mnohé to jsou základy, ale možná nepřinesu nic nového, ale pro mnohé možná je to nové. Každopádně nejde jenom o informaci, my potřebujeme hodnotit, jak to mezi sebou zažíváme, jak se to projevuje. Budeme číst teda s Galackým 5. kapitoli, kde apoštol Pavel píše o ovoci ducha a je tam napsáno toto od 22. verše. Ovocem ducha je pak láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a zdrženlivost. Tomu se žádný zákon nevyrovná. Ti, kdo patří Ježíši, ukřižovali svou tělesnost s jejími vášněmi a sklony. Žijeme-li duchem, pak se duchem také řiďme. Nebuďme ješitní, nesoupeřme spolu a nezáviďme si. Tolik s Galackým. Ovoce ducha. Tyhle ty atributy jsou dlouhodobým, ale i krátkodobým projevem přítomnosti Ducha Svatého v životě následovníku Ježíše Krista. A je to projev stejného ducha, který přebýval v Pánu Ježíši, když chodil po zemi a který se projevoval od chvíle, kdy on vyšel z té pouště, kde byl na půstu na poušti a vyšel z pouště a byl naplněn mocí ducha a tyhle věci se u něho začaly projevovat a vstoupil do služby. Tyhle ty atributy se pro ně projevovaly tak u něj, ale taky to vidíme u učedníků v knize Skutcích a tak stejně se mají projevovat mezi následovníky Ježíše dodnes. Já si pamatuju, když mi bylo asi 17 a měli jsme jeden večer mládež tady na zahradě, tam u ohniště, které je furt na stejném místě a teda jsme tam seděli jenom tři. Seděl tam Matěj Trpálek, Radek, tam byl Vampula tehdy jako vedoucí mládeže a já jsem tam byl a něco jsme šudlali s tím ohněm a holky asi měly jinou skupinku jinde, bylo to asi rozdělené, už nevím. A Radek říká tehdy takovou větu, tak co kluci? Jak to vidíte s přijetím Ducha Svatého? Už jste se za to nějak modlili, nebo není dneska ten den? A ne, mě úplně polilo horko v ten moment. Úplně. Já jsem byl třeba půl roku nebo rok ve víře, já nevím, úplně, cože? Já jsem byl v tom úplně nový. Já říkám, prostě o čem to mluvíš? Jako to se tam mluví zakazatelnou a něco jsem čítal v Biblii, to se mě vůbec netýká. Já v tom začínám teprve chodit. Prostě nemluv o takových věcech se mnou. A ten večer jsme to nějak otevřeli a víte co, úplně nic extra se za stolik nestalo, ale my jsme se za to modlili a něco se otevřelo. Něco se otevřelo, nějaká možná touha, nějaké povědomí a vlastně i důraz, že to je třeba, a který je potřeba, aby nám někdy někdo řekl sem tam. A bylo přede mnou dalších pár měsíců, a kdy to nějak šlo dopředu a potom přišlo léto, kdy jsem tu touhu měl a Pán Bůh mě zázračně naplnil. Ale tehda to byl otvírák u toho ohniště. A já jsem měl, potom, když se to stalo, tak jsem právě pocítil, že najednou ty těžké nároky v uvozovkách, o kterých i čtu v tom písmu, že máme žít a milovat jedni druhé a nastavovat si druhou tvář a prostě odpouštět 77krát a všechny tyhle ty věci, milovat svoje nepřátele, tak všechny tyhle eticky náročné požadavky najednou prostě jdou, protože jdou ze srdce a je to úplně jinak. Najednou jsem pocítil, že tady je nějaká síla, která ty věci vlastně dává do pohybu a děje se to samo bez vlastní snahy. A ze skeptika jsem přešel do nějaké osobní zkušenosti. Víte, proč je důležité naplnění? Protože duch se stále nemění. Pán Bůh se taky nemění, oni jsou to stejný. Takže ten duch, který chtěl působit stejně jako o letnicích a ve všech probuzeních a nejen co všechno, tak ten stejný duch prostě je dneska tady a chce působit něco. A je to stejný princip druhé zkušenosti, tedy naplnění duchem svatým u věřících, ten princip je aktuální stále pro nás dneska tady, pro všechny, kdo uvěří. Když apoštol Pavel přišel do Efezu, tak našel tam hrstku učedníků. Čteme o tom ve Skutcích 19.2 a on našel lidi, kteří tu zkušenost neměli. Čteme o tom ve druhém verši. Zeptal se jich,
Přijali jste Ducha Svatého, když jste uvěřili? Nikdy jsme o Duchu Svatém ani neslyšeli, řekli na to. Jak jste tedy pokřtěni, ptali se. No Janovým křtem, odpověděli. A to znamená, že my můžeme zůstávat ve víře jako následovníci v odpuštění hříchu, ve víře v Ježíše, že možná Bůh existuje, že on je ta cesta, že nám odpustil, ale víte co, to není celistvé. To není celistvá zpráva Evangelia, to odpuštění a nějaký únik nebo vysvobození od hříchu, to není všechno. To nestačí. 6. verš. Když pak na ně Pavel položil ruce, sestoupil na ně Duch Svatý, takže začali mluvit v jiných jazycích a prorokovat. Těch mužů bylo celkem asi 12. Víte, Pán Ježíš přišel a uviděl, že těm učedníkům, leč upřímným učedníkům něco schází. On nenašel nějakou esenci, nějakou příchuť, která tam prostě chyběla, a byl to Duch Svatý a jeho projevy. A od toho momentu těch 12 chlapíků z Efezu zažívalo nějaký růst církve. A nebylo to jenom kvůli tomu, že tam byl Pavel pak s nimi další rok nebo dva, ale oni určitě začali zažívat, že se něco uvolňuje mezi nimi, že prostě Bůh něco dělá a že se projevuje láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, zdrženlivost, a lidi okolo to začali vidět na nich. Oni se dali pokřtít ve jménu Pána Ježíše a začali to jméno prožívat mezi sebou. A na jiném místě čteme, že Pán Ježíš svým učedníkům a potažmo i nám, tedy dnes, říká v Janovi 13.35 tohle. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci, když budete mít lásku jedni k druhým. Víte, atributy Ducha Svatého jsou jakýmsi projevem Kristovy přítomnosti v životě církve. Toho, že jsme jeho, že mu patříme a že on je mezi námi. A když máme být pro tenhle ten svět, pro tu společnost solí, když máme být pro ní světlem, tak to máme přinášet právě skrze tady tyhle ty cnosti, skrze tady tyhle ty věci. Mít je v sobě a z vnitřního životu je dávat dál lidem okolo, jako ty prameny živé vody, o kterých čteme v jiné pasáži. To, co nesmíme dovolit, je, že nemáme si vypracovat tady tyhle ty věci z vlastních sil. Není to o tom, aby z věřící lidi a místní církve se stal nějaký klub, jako kdyby skvělých lidí, co se snaží udržet vysoký morální standard a prostě mít nějaké síto, přes které někdo projde a někdo neprojde, a jak se přesně chováš a jak to má vypadat, to tak nemá být, tak to nemá být. My nesmíme z toho udělat zákon a pravidla. Má to být zjevením toho, že jsme v Kristu a on s námi. Takže v Božím lidu se tyhle cnosti mají projevovat jako dopad, jako následek toho, že je Kristus přítomen v našich životech. Proto když možná někdo přijde ze společnosti, nebo máme s ním ten vztah a je pak více součástí komunity věřících, tak by měl vidět ten rozdíl. Jako měl by ho vidět. Pokud by ho neuvidí, tak prostě tam něco chybí. Může se ptát, vy se opravdu máte rádi? A vy se nepomlouváte? A vy si odpouštíte, když jsou těžké věci? Nezištně si pomáháte jedni druhým? Nechcete za to nic? Nevím, jo, spoustu dalších možná otázek. Ale pokud by to nový člověk necítil, ten rozdíl, tak se nám ovoce vytratilo. A tím pádem něco odešlo. Než půjdeme dál, zůstaneme ještě u jedné věty z té 5. kapitoly Galackým, a to, co píše Pavel. On tam říká vůči výčtu těch atributů, Galackým 5.22. Tomu se žádný zákon nevyrovná, tam je napsáno po té větě. A to zní jako podstatná věta tohleto. Tomu se žádný zákon nevyrovná. V Matouši 22 přišli k Ježíši farizeové a ptali se ho, co je největší přikázání. A on jim odpovídá, taky známá pasáž. Miluj Hospodina svého Boha celým svým srdcem, celou svou duši a celou svou myslí. To je první a největší. Druhé je mu podobné, miluj svého blížního jako sám sebe.
v těch dvou přikázáních spočívá celý zákon i proroci. Víte, to první přikázání, to je čistě interní věc každého z nás. Je to uvnitř, ovlivníme to jenom my, jenom ty a já, nikdo jiný, nikdo to ani nemusí vidět. To je prostě uvnitř, je to závislé na tom, jestli ty šupiny z očí spadly nebo nespadly, a je to závislé na naší touze po něm. O tom je to první přikázání, je to interní. A jsme schopni to zažívat prostě, můžeme se zavřít třeba do nějakého klášteře v Meteoře a jsme schopni naplnit to první přikázání. Ale na to druhé potřebujeme lidi. A to druhé přikázání, to vlastně lidi okolo nás musí pocítit. To, že to už nejde schovat někde vnitru. To nejde takhle udělat. To už je o našem chování, o našem charakteru. O našich projevech, slovech, skutcích druhým lidem a jednání mezi sebou. O tom to je. Jak bychom chtěli vyjádřit to miluj bližního svého v uvozovkách, nebyly by ty naše konkrétní skutky k druhým lidem a ten vztah ovlivněn právě některým z těch atributů ovoce ducha. To nejde, kdyby to nebyla radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, zdrženlivost. V chování vůči někomu druhému. To je projev. Všechno to je základ v lásce. Ano? Je to tak. A víte, co je zajímavé? Že Pán Ježíš tohleto, to druhé největší přikázání, on říká, v tom je naplněn zákon. A Pavel píše, to tomu se žádný zákon nevyrovná. A v téhleté kombinaci, v tom je úžasný rozměr Božího vtipu a vlastně milosti, že Bůh právě nechce, abychom přemýšleli nad láskou a dobrým chováním tak, aby jsme z toho udělali zase zákon. To tak nesmí být. Musíš se chovat laskavě, musíš prostě to dělat nějak správně, mít vysokou míru etiky, chování. Ne, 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 tak to nemá být. On právě to vymyslel tak, že my máme usilovat o jeho samotného, tedy o to první přikázání, o jeho samotného, o prvních přikázání, o jeho blízkost a jeho zjevení bude produkovat ovoce ducha založené na té lásce. Je to srozumitelné? To zjevení ovlivní potom naše přemýšlení, naše chování vůči druhým lidem. To potom mění atmosféru a kulturu. A to nemá být z nás, ale má to být z něj. A potom může někdo přijít a říct, aha, poznal jsem, že to jsou Kristovi učedníci, mají lásku jedni k druhým. Teda pokud ten člověk ví, co je v Janovi ve 13. kapitole napsané, ale třeba se na to dívá i duchovní svět, který to ví, že to tam je napsané. A třeba to pozoruje a dívá se, mají lásku mezi sebou? Žijou v tom ovoci? Druhý bod. Říká, Kristovo zjevení mezi námi jde vidět v projevech duchovních darů. To samotné by samozřejmě chtělo kázání, série, workshopy, večery z praxi a já nevím co, ale chci se toho krátce dotknout. Budeme číst, nebo čteme o těchto věcech hlavně v 1. Korinským 12., 13., 14. kapitole. A než to budeme číst, tak chci znova zopakovat tu myšlenku, kterou jsem už řekl na začátku, která je zajímavá. Kdyby se v našem sboru projevovalo všech 9 duchovních darů, tak by to mohlo být stejné, jako by byl Kristus fyzicky mezi námi. Jo? Že na tím chvilku přemýšlet. Budeme číst od 4. do 12. verše. 12. kapitole. Jsou různé dary, ale ten týž duch. Jsou různé služby, ale ten týž Pán. Jsou různé působení, ale všechno ve všech působí ten týž Bůh. Každý ovšem dostává projev ducha ke společnému užitku.
Jednomu skrze ducha dáno slovo moudrosti, jinému od téhož ducha slovo poznání, dalšímu víra v tomtež duchu, jinému dary uzdravování v tomtež duchu, jinému konání zázraku, jinému proroctví, jinému rozlišování duchu, jinému různé druhy jazyku, jinému výklad jazyku. To vše ale působí jeden a tentýž duch, který obdarovává každého jednotlivě, jak sám chce. Tělo tvoří jeden celek, i když se skládá z mnoha částí. I když je všech těch částí mnoho, přece tvoří jedno tělo. A právě takové je to s Kristem. Tak to byla 1. Korinským 12. kapitola. Víte, celá ta 12. a 13. kapitola mluví o tom, že jsme společně všichni, jak tady jsme, ale vlastně globálně společně Kristovo tělo a máme různé úkony a různé služebnosti a různé dary. A ten obraz ukazuje na to, že to je že tělo Krista, protože on je hlavou, on má být tou řídící jednotkou, on je ten, který to vede. A aby bylo vidět, že žije, tak všechny tyhle ty dary mají se projevovat a ty úřady, ty služebnosti, na kterých čteme jinde, my do toho máme vcházet jako věřící a být v tom a tím něco vykonávat, něco dělat a vlastně tím rozpohybovávat to Kristové tělo. To je ten obraz, ale je to reálné zjevení. Když Pavel popisuje různé části těla, tak to jsou opravdu životní funkce toho těla. Tam nesmí něco chybět, to tam musí být, aby to žilo. Pokud by nějaká funkce nebyla, tak vlastně ani ta část Kristova těla nežije. Prostě by nežila, nebyla by mezi námi. Ve 27. a 28. verši čteme, vy jste tedy tělo Kristovo a jednotlivě jeho části. Bůh v církvi ustanovil jedny za apoštoly, druhé za proroky, třetí za učitele, potom zázraky, dary uzdravování, pomocné služby, vedení a různé drahy jazyků. Proto si můžeme dovolit říct, že pokud by se uvolňovaly mezi námi ty dary, všech devět, pokud bychom byli v těch služebnostech, jako pastýři a tak dále, bleble, tak to ukazuje jeho přítomnost. Amen? A víte, je dobré vidět mezi námi, že někteří se nebojíme do toho vstupovat, že někteří se nebojíte a používáte dary, které možná jste rozpoznali nebo vám byly dány. Někteří jsou skvělí služebníci, někteří mají opravdu milost prostě pro druhé. Minulý týden Jirka tady předstoupil a řekl jasně, děláme večer s důvěrou, budeme se modlit za uzdravení, mimo jiné, chci se za to modlit. Wow, ať se to děje, ať se rozšiřuje ten dar, ať se to kultivuje, ať se v tom učí prostě to používat a ať Bůh dává uzdravení. My to potřebujeme, aby tahle ta část těla v církvi byla aktivní a žila. Každý nemá všechno, ano, každý nemá všechno, ale každý má mít něco. Každý má mít něco, to znamená, to se tě týká. Každý má mít něco. V 7. verši je to napsané. Každý ovšem dostává projev ducha ke společnému užitku. Je to pro všechny. Každý. Je třeba zatím mít. Mně se líbí takový příběh. Mně se líbí, když děláme s odborem mládeže letní festival Christfest pro mládež z celého Česka, tak krom toho, že v tom jsou zapojení skvělí lidi z různých sborů, prostě po zemi a z celé země a děláme to společně, což samo o sobě je skvělý, tak se mi líbí, že během třeba 3. a hlavně 4. 5. dne programu jde extrémně vidět, vlastně, jak je Kristus živý mezi námi. Že existuje, že tam je, protože on uvolňuje svoje dary a svoje působení a je tam přítomný a mladí lidi do toho vstupují a oni ho zažívají. Oni třeba spontánně chválí Pána Boha, nemusí to být naplánované na bohoslužbě nebo jako teďka bude kapela. Prostě najednou spontánně začnou chválit, spontánně se za sebe modlí, prostě žehnají si jeden druhému. Poradenství je plné, napraskané, protože lidi rozpoznávají, já mám něco ve svém životě a potřebuju s tím pohnout. Já potřebuji jít za pastýřem, za poradcem, potřebuji se za ty věci modlit, řešit to. Duch svatý prostě usvědčuje. A
během dne, ale hlavně během třeba večeru a večerní bohoslužby, mladí lidi přicházejí, že dostávají proroctví, že dostávají obrazy, že mají nějaké vidění a že neví, jestli to je pro ně nebo pro všechny a co s tím budeme dělat. Teď my to tam musíme nějak rozsuzovat a prostě museli jsme prostě naplánovat speciálního člověka, který během těch bohoslužeb bude stát a čekat na rozsuzování věcí, protože tolik lidí prostě přichází s tím, že něco přijímá od Boha, že něco Bůh říká, že ten, ani ten vedoucí bohoslužby už na to neměl kapacitu. A prostě něco se děje. A mě to ukazuje tu realitu toho, jednak, že to je pravda, to, co čteme v písmu, ale jednak to, že když hledá Boží lid, když chce být Bohu blízko a když roste ta víra, když se cítíme víc Božím slovem a co říká Bůh, tak prostě do toho můžeme přirozeněji vstupovat a děje se to a Bůh tomu dává milost a on chce, ať se projevují duchovní dary mezi námi. Proč? Protože chce, aby Kristus žil mezi námi, protože chce, aby jeho tělo bylo živé. Je to propojené a my to potřebujeme, abychom si mohli sloužit navzájem. A my jako sbor, náš Havířovský, my věříme v duchovní dary. Amen. A je taky pravda, že ale spousta z nás je možná skeptická, anebo má z toho strach, nebo možná už měla nějakou zkušenost, ale je rezignovaná, nevím. Možná si držíme jenom svůj dar jazyku, který většina máme a obdrželi jsme si, ale říkáme si, ty další dary se nás netýkají. Já mám pocit, že jsme v tom trošku zasekli, ale chci nás pozbudit, pojďme to odblokovat. Pojďme prostě říct, Bože, my chceme nové. My chceme se posouvat v těch věcech, protože to je Boží vůle pro nás. Kristus je vzkříšený a chce žít mezi námi, tím pádem uvolňovat své dary a jeho tělo má být živé. Ne ospale. Když to bude, je to reálné zjevení jeho mezi námi. Já poprosím kapelu, aby teda mohla přijít a budeme za chvilku zpívat píseň a modlit se. A víte, když Radek mě u toho ohniště poprvé řekl o Duchu svatém, tak jsem byl plný předsudku. Ale posunuli jsme to modlitbou někam dál. A potom později, když jsem začal potom toužit, tak jsem mohl ten dar přijmout a je to tak moje zkušenost, že u mě to tak bylo. A potom začít sloužit v některých těch darech. Jsem za to vděčný. Začíná to touhou u každého z nás. Začíná to touhou. Jenom touhou. Stejně jako ti učedníci, když šli do Emaus, tak přemlouvali prostě toho skrytého Ježíše. Ale zůstaň s námi, my chceme víc. Oni měli touhu. I když ho pořádně nevěděli, co je zač. A možná nevíš, kdo on je zač, možná nevíš, co jsou duchovní dary zač, ale je dobré potom začít toužit. V 1. Korinským 14. kapitole ještě chci přečíst pár veršů, prolítneme, je tam napsané, nasledujte lásku od prvního verše. Horlete po duchovních darech, nejvíce však, abyste prorokovali. Kdo mluví v jazycích, ať se proto modlí, aby je mohl vykládat. Nevím, jak často se za to modlíme, ale mějme touhu. Nože, bratři moji, horlete po proroctví a nebraňte mluvit v jazycích. Víte, apoštol Pavel nás navádí k tomu, ať horlíme. A to řecké slovíčko pro to horlit jde vyložit i jako afektovaná toužba. Afektovaná toužba, dychtit, toužit. Ať se děje to, ať my můžeme být jenom trubkou takovou Pána Boha, skrze které budou protékat věci, které on chce dělat ve svoji církvi. Jeho dary. Já jsem přesvědčen, že nemáme zůstávat zaseklí někde na místě nebo zaseklí tam, kde jsme, jako církev, ale i jako jedinci a že potřebujeme se dostávat dál, že to, kde jsme došli, ještě není úplně to finální, do čeho jsme došli. A Bůh má připravené nové věci a on stále jedná a je živý a právě by se chtěl projevovat živě tak i mezi námi. Jsem o tom přesvědčený, že když budeme toužit a užívat projevy Ducha svatého,
a budeme si sloužit v darech navzájem, tak to bude ten projev. V polovině 14. kapitoly je napsáno, že kdyby přišel někdo nezasvěcený a všichni bychom prorokovali, tak ten nezasvěcený padne na kolena a vyzná, opravdu Bůh je mezi vámi. A to je ono. To je to, čemu se nás snažím už těch 40 minut navést. No, takže pojďme, můžeme začít hrát a budeme se modlit, budeme zpívat píseň jednu. A je to prostě příležitost pro každého z nás jít naproti tomu, aby mohlo být běžné slovo moudrosti, slovo poznání, projev víry, uzdravování, konání zázraků, proroctví, rozlišování duchu, dar jazyku a výklad jazyku. Víte, to kázání mělo tři hlavní důrazy. První říká, jestli neznáš Krista, nebo jsi ho ještě neuviděl, máš možná ty šupiny na očích, můžou spadnout. Chce to touhu a chce to vykročit za ním. Jestli to v tobě rezonuje dneska, pojď se to modlit. Jasně, můžeš být sám a modlit se to ve skrytu, ale můžeš přijít dopředu za pastorem, za staršími, můžeme se to modlit. Aby si mohl zažít toho Ježíše, kterého vyznávali tady lidi a říkají, chci se pokřtít, protože jsem ho uviděl. Může to být základ nový pro tvůj nový život v něm a bude. Jestli si to dej, udělej to, chci ti do toho povzbudit. Začni nebo obnov s ním svůj vztah. Ten druhý bod byl v rovině, aby duchovní dary nebo ovoce ducha prostě se projevovalo. Možná jsi v přemýšlení, že to musí se dělat z vlastní síly, že musíš být dost dobrý, abys miloval, nebo něco takového. Ne. Je to o naplnění Duchem Svatým. Je to o druhé zkušenosti, která pak začne projevovat ty věci skrz tebe. Možná potom toužíš. Můžeme se modlit. Prostě přijď, je to svobodné. Budeme se modlit a třeba Pán Bůh tomu dá milost. A já mám naději, že by mohl. A třetí bod bylo o duchovních darech. Možná nějaký máš. Možná by si mohl dostat další. A nebo žádný nemáš. Pojďme se za to modlit. Aby se to mohlo uvolňovat a dít. Tím bude zjeven Kristus mezi námi. Amen. Já už to nebudu dále prodlužovat, tak nechám kapelu hrát. Kdo byste chtěli přijít, přijďte. Budeme se v té jedné písni modlit, možná ve dvou, nevím. A potom budeme pokračovat ve sborovém dni. Ale dejme tomuhle pozornost a řešte s Bohem to, co je potřeba. Amen.
srdce ti otvírá. Svého pomazání.